Letošní mimořádný spoj bude vypraven k příležitosti 120. výročí uskutečnění národopisné výstavy československé v Praze roku 1895. Má za cíl předvést život českého a slovanského lidu. Z naší oblasti se vypraví lidé s artefakty, které nejvíce charakterizují místní kraj a kulturu, ať je to starodávné oblečení, pracovní nářadí nebo cokoliv jiného. Je možné, že všechny exponáty nebudou komisí prověřenou výběrem artefaktů přijaty. Proto se předpokládá, že vznikne kočovná regionální pobočka Československé národopisné výstavy, která bude soustředovat tyto exponáty a bude z důvodu velkého zájmu vystavovat po okolních obecních úřadech. Zájemci, kteří z nějakého důvodu nepojedou speciálem do Prahy, mohou své artefakty zapůjčit nebo je věnovat kočovné regionální pobočce Československé národopisné výstavy. Vítáme všechny, kteří najdou odvahu přijít v dobovém oblečení a stanou se součástí živého obrazu. Tak těmito slovy zval spolek archaických nadšenců v Sebranicích na tradiční živý obraz, který se uskutečnil v pondělí 28.9.2015 na svátek svatého Václava na louce na Kněžství mezi Sebranicemi a Lubnou. Spolek archaických nadšenců se věnuje praktickému přiblížení historii, jak té nejstarší, tak i té dávno minulé. Z období pravěku se zabývají praktickými pokusy s výrobou železa, dřevěného uhlí, keramiky, výrobou textilu, zemědělstvím, stavbou obydlí a ostatními dříve běžnými činnostmi našich předků. Do času dávno minulých jsou zasazeny jejich kulturní akce, ale i převážně míněné snahy o zachování odkazu rakousko-uherské monarchie a období první Československé republiky.